10.3.2018 19.31 aktuality. Nečekaný střelec dokázal zlomit ofenzivní trápení mladoboleslavských. Středočeský klub neskóroval v první lize dlouhých 425 minut, než se v dnešním duelu v Brně prosadil záložník Jiří Valenta. 30-letý středopolař si připsal první dvě soutěžní trefy v mladoboleslavském dresu, navrch ještě přidal gólovou asistenci a zařídil svému týmu ve 20. kole pohodlnou výhru 3-0 v Brně. Vzhledem k tomu, že jsem toho zatím v Boleslavi mnoho neodehrál, tak to můžu rozhodně považovat za nejlepší zápas. Za dva góly jsem rád, ale chtěli jsme především vyhrát. A je jedno, kdo ty góly dal, řekl novinářům Valenta, který podzim strávil v kazašské Karagandě a v zimě se vrátil do Mladé Boleslavy. Ve středočeském klubu zatím odehrál jen 11 ligových utkání a v předchozích 10 se střelecky neprosadil. V nejvyšší soutěži naposledy skóroval téměř před 3 lety ještě za Slovácko, v jehož dresu už dvakrát v kariéře dal 2 góly v jednom utkání. Nyní k tomu přidal ještě asistenci, skóre v Brně otevřel už na konci první minuty a po druhé se trefil na přelomu 18. a 19. minuty, potěší to. První gól byla taková halus. Míč se ke mně odrazil a já to do brány narval, prostě to tam spadlo, druhý byl opět propadlý balón, jen jsem to dával do prázdné. Byl jsem na tom správném místě a týmu to pomohlo, pochvaloval si. 2 góly v lize jsem dal naposledy na Slovácku, ale to už je dlouhá doba. Nevím, jestli to v kabině bude něco stát, ale čeká nás další těžký program a na něj se teď musíme soustředit, podotkl Valenta. Oddychl si, že Mladá Boleslav po 6 ligových zápasech bez bodu dokázala konečně zastavit sérii porážek, skórovala po více než 4 kolech. Od začátku utkání jsme chtěli být aktivní a jsem strašně rád, že se nám to povedlo. Dobrý vstup nám hodně pomohl a rozhodl o výsledku, čekání na gól bylo dlouhé, protože pak se týmu hraje podstatně lépe, uvedl Valenta. Boleslav se díky výhře posunula na 12. místo tabulky, ale na předposlední Slovácko má jen jednobodový náskok. Výhra ale samozřejmě znamená strašně moc, všechny týmy v tabulce kolem nás bodují, proto jsem rád, že máme body a trošku jsme se odpoutali od posledních míst, dodal autor, čte počet zobrazení 35.